je to další nepříjemná ztráta po porážce na Spartě. Tak v dnešním utkání byly velkými favority, no. Tak v druhém poločase se hodně zlepšili, ale pozor na to. To tady není teda, to tady nebylo dlouho, pozor. Krista pána, tak takováhle věc, kdy jste ji naposledy viděli, Jan Stohansl obhájil svůj primát nejlepšího střelce Bohemians, protože dává svůj druhý gól a druhý gól Bohemky v letošním ligovém ročníku po neuvěřitelné chybě v rozehrávce Mladé Boleslavi. Ale to svědčí o přehledu toho hráče a o jeho kopací technice. Myslím si, že to udělal velice dobře, že to risknul a ono to vyšlo. Nádherně to vyšlo. Michal Vorel byl daleko z brány. A už rezignoval, on prakticky ten Vorel šel do brány jenom po kůži. Utkání už skončilo, ani se nerozehrávalo. Michal Vorel kopl Krtka, který měl na sobě určitě kalhotky s velkými kapsičkami, jako z pohádky Zdeňka Millera. Kuriozní gól, opravdu. Bohemians se tedy dočkali neskutečným způsobem své první letošní výhry. Tak ale to bylo... tohle se stává. 45 metrů, možná i více. Tak co pak o to, trefit bránu pro ligového fotbalistu z téhle pozice by neměl být problém, ale on tam najednou nebyl golman. Ne, jak ukázal. I say B!